Dámy a pánové, možná uznáte, že to chce malou změnu. Chcete si popovídat o někom nadčasovém. A pro dnešní video jsem vybral Charlesa Darwina, protože v moderní historii lidstva známe jenom málo osobností s tak zásadním vlivem. Na co na naše myšlení my to většinou ani neuvědomujeme, co všechno Charles Darwin způsobil, a osobně jej mám v tom svém pomyslném panteonu postaveného hodně vysoko, protože Darwin legitimizoval vývoj. Jo? A v mém vidění vývoj a život úzce jdou ruku v ruce. Máme-li Darwinův přínos pochopit, museli bychom vědět, že před Darwinem země koule pevně spočívala uprostřed všehomíra. Korunou stvoření byl člověk a celý svět byl stvořený Bohem, každé zvíře, každá rostlina vyskočily prostě hotové a byly, a tento svět byl neskutečně statický a neměnný. Tím spíš, že Anglie byla dominantně protestantskou zemí a protestantské křesťanství lpělo podstatně více na doslovné interpretaci Bible. Ale tím se dostávali do velkých problémů teoretických tím, že Anglie byla v té době v 19. století na špičce šlechtitelství, ku příkladu koní. Ale jak to vysvětlit, když měli filozofii, že Bůh postavil bum, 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 všechna hotová zvířata vedle sebe. Jo? Teď oni v té době věděli už, že některé druhy zvířat jsou vyhynulé, jo? Ale neměli teoretický aparát, jak to jako skloubit s jejich obrazem světa. Navíc botanikou se v Anglii zabývali převážně křesťanští duchovní. Jo? Případně koloniální důstojníci, kteří potřebovali jiný program než obvyklé radosti vojenského stavu. A někteří bohatí aristokraté, kteří měli prostor se něčemu takovému věnovat. Jo? Profesionální botanik byl v Anglii v té době pouze jeden, jistý Sir Richard Owen. No. Nás bude zajímat tento Darwinův příběh tváří v tvář jeho horoskopu. Už zde předešlo jeho datum narození. 12. únor 1809, 3 hodiny ráno v Shrewsbury v Anglii. Možná víte, že nutná část Anglie se nachází na západní polokouli, jo, podobně jako nutná část Španělska a celé Portugalsko. Darwin je fenomenální tím, že on nebyl botanikem. On byl nedostudovaný lékař. V Darwinově době tomu bylo trochu jinak s vysokoškolským studiem. Člověk se mohl na vysokou školu jednoduše přihlásit i bez maturity. Nic takového nebylo tehdy ještě. A na přednášky mohl chodit nebo nemusel, to záleželo na něm. A mladého Darwina lékařství moc nezajímalo. A
ve svých 22 letech se mu dostalo ale velmi neobvyklé příležitosti účastnit se 5 let trvající výzkumné námořní plavby kolem světa. Dostal doporučení, avšak kapitánem lodi Robertem Fitzroyem neměl být přijat na palubu, protože kapitánovi se nelíbil Darwinův tvar nosu. Jinými slovy, vidíte, že velmi jakoby amatérská antropologie kvetla už v první polovině 19. století. Jo? A jestliže biologové v té době a botanici prostě si zkoumali své materiály nazbírané v přítmí svých komůrek, tak Darwinovi se dostalo úplně jiné příležitosti, totiž sbírat exponáty napříč celou planetou. Jo? A tuto příležitost nedostal nikdo před ním. No a stále tady nezaznělo, v čem tkví ona Darwinova kontroverznost. Já vám tu mluvil o vývoji, jeho přijetí, o tom, že člověk se vyvíjí, planeta se vyvíjí, pravděpodobně i Bůh se vyvíjí. On ale 12 let po publikování své první knihy The Origin of Species přišel s knížkou druhou Původ člověka a pohlavní výběr. A v této knížce on říká, že člověk se vyvinul z předka podobného opici a přirozeným výběrem se z něho postupně stal Homo sapiens, jakého známe dnes. Toto je pro nás všeobecně přijímaná skutečnost. My se to učili jako děti ve škole. Jo? Ale v tom roce 1871, když on to takhle prostě napsal a doložil jako první nálezy, a prostě archeologickými doklady, tak v té době tím spustil obrovskou bouři nevole. Jo, on proti sobě obrátil tolik nenávisti, které vysvětlují ten jeho víceméně nepřítomný, zahloubaný a tak trochu tragický výraz tváře. No, kdybyste si říkali, kam na to chodím, tak vděčím za inspiraci Zdeňku Krušinovi, který zemřel loni v létě. Zdeněk Krušina byl neuvěřitelná osobnost spojující teologii, astronomii a historii, byl samostatným vědeckým pracovníkem na Ondřejovské hvězdárně a zároveň přednášejícím na Husitské teologické fakultě. Zdeněk Krušina napsal nádhernou dvojdílnou knihu Tajné dějiny světa, ze které stran Darwina v tomto úvodu čerpám, v tom kompletním videu budu čerpat i z dalších zdrojů, ale do této knihy jsem se začet, protože v Hnutí Cesta připravujeme vzdělávání našich členů v některých dílčích disciplínách, jako například v koncepci sociální bezpečnosti, ale také v alternativních, nebo chcete-li skrytých dějinách
které zdá se, že budu mít na starost. Když cesta po 5 letech skončila, jeho život se stal nesmírně pevným, pravidelným, skromným a už nikdy k žádnému dalšímu dobrodružství nedošlo. Od svých 27 let až do své požehnané smrti ve vysokém věku žil v ústraní. Společnost druhých lidí mu nedělala úplně dobře, pěstoval však čilou korespondenci s největšími duchy tehdejší Anglie. Byl si zcela vědom, co jeho objevy způsobily. Žil s určitým tragickým vědomím, které sám popsal tak, že to je podobné, jako kdyby se dopustil vraždy. A přesto věděl, že služba pravdě stojí výš než cokoliv jiného. Asi nejdůležitější událostí v jeho životě po návratu z výzkumné cesty byl sňatek s Emou Wedgwoodovou, se kterou prožil v počestnosti celý život. Emma Wedgwoodová byla nicméně jeho sestřenicí a tím spíše to vtipné, že on byl biologem, jakkoliv amatérským, protože z biologie se všechno podstatné musel naučit sám, jak již bylo řečeno. On byl on strávil 4 semestry na lékařské fakultě ve skotském Edinburghu a studoval protestantskou teologii. Jo? No, můj milý, tak jak se to má s jeho horoskopem? Darwin byl vodnář. To by nás tady nemělo překvapit, lidé, kteří přinášejí úplně nové koncepty, úplně jiné myšlenky. Se znamením vodnáře anebo s vládnoucí planetou Uranem souvisejí. Slunce a Luna se u něj nacházejí ve druhém domě, domě stability, konzervativnosti, lásky a pořádku. Jeho spojení s tropickým světem, s odlehlými kouty světa, on studoval Galapágy, ohnivou zemi, souvisí se znamením ryb. Ostrovy a ryby souvisí. Jo? A v rybách on měl Merkur, Jupiter a Pluto ve velmi volné trojkonjunkci, avšak vládce ryb Neptun se u něj nachází přímo na ascendentu ve Střelci. Jo? A tady vidíte, že ten ascendent ve Střelci, to téma cestování, vědy a studia u Darwina naplnil na 100%. A Neptun tam ukazuje na to spojení s přírodou, mořem, případně i hmyzem. V blízkosti ascendentu se nachází Saturn, nebo kdo ví, jak je to s tím časem narození, 3 hodiny v noci, že jo. Berte ten údaj jako orientační, jo. V každém případě, kdyby to bylo přesně ve 3 hodiny v noci, tak 4 stupně nad ascendentem se nachází Saturn, planeta historie, archeologie, zkoumání počátků. Jo? Moje milí,
celý výklad Darwinova horoskopu zazní v kompletním videu. No, to velké video se bude týkat hned dvou vědců, protože oni ti Darwinové jsou tak trochu dva. Charles Darwin byl nucen publikovat své 20leté výzkumy a úvahy pod vlivem svého mladšího kolegy Alfreda Russella Wallace, který se vrátil z výzkumné cesty po Amazonii a našel tam rovněž přesvědčivé důkazy pro vývoj, proměnu druhů, o tom, jak jeden druh přechází v druhý živočišný druh. Jo? A když Darwinovi napsal poněkud neuváženě, že celá nauka o vývoji druhů patří jemu, Wallaceovi, tak Darwin byl nucen jednat. A proto v roce 1859 publikoval poprvé svoji knihu o vzniku druhů přírodním výběrem, The Origin of Species by Means of Natural Selection. A tato kniha způsobila vědeckou revoluci, podobnou, jakou způsobil Mikuláš Koperník svým spisem, který sesadil planetu Zemi ze středu vesmíru. Podobný otřes potom způsobil ve 30. letech Sigmund Freud, když publikoval své přesvědčení o tom, že lidský život je ze všeho nejvíce řízen naším podvědomím. Ale o tom zas někdy jindy. Každopádně celý balík kompletních 160 pozoruhodných osobností prodávám v předprodeji nyní v září 2019 za 3000 korun. Je to předplatné na 3 roky. Každý týden posílám svým předplatitelům, kromě tohoto vstupního videa, ještě video kompletní jako link na stažení z Uložto. Děkuji vám všem, kteří jste již do programu vstoupili a astrologii, ale i lidskou povahu se učíte se mnou studovat tímto způsobem. Objednat si videokurs můžete na e-mailové adrese baudis@gmail.com. WhatsApp 608-223-223, můžete mi ale i zavolat nebo napsat SMSku. Facebookový messenger facebook.com/baudis. Děkuji vám a přeji vám krásnou neděli. Tonda Baudiš.